kočky a kocouři. V dnešním videu jsem si pro vás připravila spotřebované produkty. S Aničkou jsme tak zhruba půl roku zhromažďovali všechny vypotřebované produkty. Jsou to většinou věci z drogerie, takže dostupné, a možná by vás zajímal můj názor, jaký na tyto produkty mám. Začneme s prchovýma gelama. Co já očekávám od prchového gelu? Aby mě umyl, aby mi nevysušil pokožku, a v podstatě všechno ostatní je bonus navíc. Takže za mě nejvonavější je tady ten od Bourjois. Ten tak nádherně voní. On je o něco dražší, stojí kolem 60-70 korun. Ten jsem kupovala v Douglasu, ale ten teda za mě, pro mě je nejvonavější, jinak všechno ostatní dělá tak, jak má. Potom tady mám dva sprcháče od Balei. Oba dva krásně voní, všechno splňují ty moje požadavky tak, jak mají. A tady k tomu víc smutý mám i spray, deodorant, a je to taková vanilka. Je to taková příjemná vanilková vůně, tenhle voní taky tak, to mám moc ráda. Mám je tu dvakrát. Další dva sprcháče, který používají hlavně kluci, jsou tady ty od Balea. Tady tento sprchový olej obsahuje 70% přírodních rostlinných olejů a je vyvinut pro velmi suchou pokožku. Je tam sojový a ricinový olej a vitamín E. Takže ten je moc fajn, udělá to takový olejový film na kůži, který se úplně nespláchne vodou, takže tam zůstává, krásně zvláčňuje. Dál tady mám ještě hodně starý, to je tuším z Avonus Shower Gel s heřmánkem a z výtažky z ovsa. Mělo by to být zase na takovou problematičtější pokožku. Nevonil špatně, za mě normální sprcháč. Pak beru další od Aroma Ritual. Je to Dermacol a je to rozpustilý citron. Voní moc hezky, ale já tady ty zrovna moc nemusím. Oni když stojí na vaně, tak takhle vytíkají. Nevím, ale voní příjemně. Další od Balei, tady nějaký třpitkatý sprcháč. Měl v sobě takové jako třpitečky. Voněl krásně po malinách, ten používala Anička. Ono to udělalo takový třpitečky na kůži. Příjemný, ale myslím si, že nic extra. Pak další dva sprcháče, pěnové sprcháče, z nějaké akce ve slevě za 15 korun. Je to broskový sprchový gel, ale je to pěna. Fajn, Anička to má moc ráda, vypotřebovala dva. Další sprcháč pro citlivou pleť je tady ten Balea Med sprchový krémový gel pro suchou a citlivou pokožku. Ten je fajn, ten taky používali kluci. Nějak výrazně nevoní. Fajn sprcháč za super cenu, ten já bych doporučila. Další sprcháč šeříkový z Yves Rocher. Voněl pěkně po šeříku, byl poměrně hustý, vydržel dlouho. Ty sprcháče z Yves Rocher obecně mají takovou hustší konzistenci. Voní po šeříku, voní krásně, doporučuju. Všechny sprcháče z Yves Rocher jsou super. Další sprcháč, co tu mám, tak je od Nivea. V něm byly takový malý perličky olejový. Nebyl špatný, ale už bych si ho po druhé nekoupila, voněl příjemně. Mám tady další sprcháč, je to zase od Bourjois. Tenhle sprcháč voněl po jablíčku, po jahodách. Byl moc fajn, zase trošičku hustší konzistence. Voní krásně sladce. Myslím si, že dětem by voněl hodně a já za sebe bych ho doporučila. Obecně sprcháče zase od Bourjois mám ráda. Další sprcháč od Nivea Cream Soft. Tady ten sprcháč zase nebyl špatný, ale už bych si ho znovu nekoupila. Voní příjemně. Taková svěží niveácká vůně. Všechny ty sprcháče, co vám ukazuju, tak splňují to, že umyjí, nevysušují. To je nejdůležitější. Ty bonusy navíc jsou většinou ta vůně a u tohohle nepotřebovala bych ho znova. Další baleácký sprcháč, ten měla Anička. To je nějaká limitka marakuja a frézie. Voněl moc hezky, je to taková svěží vůně. Obecně, už jsem říkala, balea sprcháče jsou fajn. Jsou levný, voní krásně. A poslední sprcháč, co tady mám, tak je od Palmolive. A já mám značku Palmolive hodně ráda, dřív jsem od nich měla moc ráda takový ty kostky mídla. A teď jsem přišla tady na ten sprcháč, ale teď mě to vystříklo na nos. Tenhle mě tak hezky nevoněl a už bych se ho taky znova nekoupila. Tak a už tady mám zase svého pomocníčka černého. Mám tady ještě jednu věc do koupele z manufaktury. To byla taková jako olejová koupel, to používají hlavně děcka, oni když si lezou do vany, tak si tam rádi něco dávají. Tohle bylo moc fajn, udělalo to trošičku pěnu, v tom byly nějaké výtažky z mrtvého moře. Ach, krásně voní, úplně teda
božsky. A potom vlastně to provonělo celou koupelnu a i ty děti voněly, to bylo moc fajn, moc se mi to líbilo, měla to být teda pěna, jestli si dobře pamatuju, ale jako nevydržela moc dlouho, ono to bylo jenom na, já nevím, 4-5 koupelí. Tak kocoure, sedni si, ať mě tady nepřekážíš, tak lehni si, lež, jo? Další kategorii, na kterou bychom se mohli vrhnout, tak je péče o tělo, to znamená různý mazadla na tělo. První dva, který beru, tak je od Dermakolu Aroma Rituál. Je to limetka a hrozny. Druhá je rebarbora s jahodou. Mně v podstatě z toho Aroma Rituálu voní jenom ta jahoda a rebarbora. Děcka zase mají hodně rádi tady k ten... tu limetku s tím hroznem. Ona voní hodně, voní intenzivně, tak mě ta vůně zrovna moc nevoní. Mě voní tady ta sladčí. Takže za mě je to super. Krásně mažou tělo, provoní to tělo, udělá to tu kůži takovou vláčnou. Další tělové mléko, které jsem měla a používala, bylo od Astrid s mandlemi. Mělo to být mlíko na suchou pleť. Za mě tady tohle nic moc, znovu už si ho nekoupím. Vonělo příjemně, roztíralo se příjemně. Voní hezky, ale už bych si ho znova nekoupila. Další tělové mléko je tady to od Nivei, svůní pomeranče. Mělo by být na suchou až normální pleť. Je to takové lehčí mlíko, bylo fajn, vonělo hezky. Tomu bych se znova nebránila, bylo příjemné. Pak strašně dlouhou dobu jsem spotřebovala tady tuhle věc od Avonu. To bylo mlíko, které sice vonělo... No, už nevoní. Vonělo příjemně, ale zase jako, že by to byla nějaká extra vůně, to taky ne. Byl v tom takový šimer. Třpitečky, takže zůstávala tak už je taková třpitivá. A já se mažu na večer, takže mě to nepřišlo úplně jako ideální. Takže jsem to spotřebovala strašně dlouho, občas jsem se s tím natřela, když jsem šla na nějaký ples nebo na nějakou akci, ale už bych si to nikdy znova nekoupila. Pak tady mám jednoho kandidáta, kterýho já jsem teda nenáviděla. Má být jako anti-aging. Mělo by to být na normální a suší pleť, ale tohle mlíko jsem teda fakt neměla ráda. Vypotřebovávala jsem ho dlouho, už jsem se těšila, až se ho zbavím. Tělové mléko pro age vyživuje pokožku a posiluje její přirozený proces regenerace. No, mně to nepřišlo, že by to nějak extra regenerovalo, ale hlavně jsem se v něm cítila strašně ulepeně, taková mazlavá a ještě ráno jsem to cítila a bylo to fakt odporný. Úplně nedoporučuji. Pak tady mám FA, to je Nourishing Skin Rich Body Milk. Tohle mlíko by mělo být spíš pro suší pleť. Bylo takový obyčejný mlíko, vyživovalo, vonilo celkem příjemně, ale zase nic extra. Asi bych už po něm znovu nesáhla. Není špatný, ale znám lepší. Další tělový mlíko je z Rossmanu. To je taková ta jejich řada Wellness and Beauty. A tohle je konkrétně s mangem a s papájou. Bylo fajn. Vonilo pěkně, ale problém je, že ta pumpička, ze začátku je to fajn, že se hezky vypumpne, ale na konci, když už jste úplně dole, tak už se s tím strašně špatně pumpuje a jde špatně dostat ven. Kvůli obalu už bych to znova nekoupila. Pak tady mám dvě butily z Lidla. Jsou to takový ty jejich body butter. Ukážu vám, abyste je viděli. Jedna je s kokosem a druhá je s mangem. Voní moc hezky, pěkně hydratují, roztírají se, vstřebávají se moc pěkně. Za mě tady ta s tím mangem voní krásně, opravdu moc hezky. Tady ta kokosová voní taky hezky, ale voní tak strašně dlouho a intenzivně, že mě to vadí. Znova bych šla do té mangové. Potom tady mám tělový olej zase z Rossmanu od té Wellness and Beauty. To byl tělový olej s výtažkou z růží. Vůni růží já mám moc ráda. Vonil moc pěkně, ale stejný problém jak u toho tělového mlíka. Špatně se to dostává z té lahvičky, když už jste dole. Potom tady mám masážní tělový olej od Balei. Ten vonil po vanilce. Vonil moc příjemně. Taková jemná vanilková vůně, hezky se střebával, pěkně se roztíral, do toho by šla znova. Ten mě se líbil moc. Pak tady mám od Biodermy Atoder Intensive. To je pro atopickou kůži. Tady se podívejte, jak to skladujeme, jak už to žluklo, jak je to odporný.
Už se těším, až to všechno vyhodím, tady ty skladované produkty. Tohle je věc, kterou používám na Lukáška, protože ten nejvíc trpí na atopický ekzém. Je to fajn mlíko, krásně se vstřebává, je takový sklidňující, hojivý. Nechci říct, že to vyléčí atopický ekzém, ale podporuje to tu léčbu. Kupuju ho opakovaně, pořád dokola a střídám buď tady k tu Biodermu, anebo od Uriáš. Kupuju taky takovou velkou půllitrovou butylu, teď si nevzpomenu na jméno. Potom tady mám dvě mýdla, Milk and Honey, to je z Lidlu, klasický mýdlo na ruce, s mlékem a medem a mandlové mýdlo. To jsme tuším kupovali, ani netuším, v Kauflandu. Oboje bylo laciný. Mně to přijde, že to je mejdlo jako mejdlo. Já to nějak nerozlišuju. Některý akorát voní líp, některý hůř. Tyhle ty nebyly špatný a ta vůně nic moc, takže už bych je znova nekoupila. Další kategorie jsou vlasy. Mám tady pár šampónů, kondicionéru a mám tady nějaké barvy na vlasy. Nejdřív tady mám od Balej, takové rodinné velké balení šampónu. Je to obyčejný šampón za nějakých 20-30 korun. Je ho tam půl litru, ale je fajn. Jo, voní, je tam cítit ten grep a i trošku ananas. A je to super šampon, co se týká šamponu, tak nerozlišuju na vlasech, jestli ten šampon něco dělá nebo nedělá, nebo já nevím, jestli to umím dostatečně zhodnotit, když použiju nějaký vyživující šampon, nebo krášlící šampon, nebo prostě šampon, který má něco dělat, nebo tady ten obyčejný. Za mě fungují všechny stejně, prostě mě umyjí vlasy a to je tak všecko. Že já do šamponu neinvestuju, kupuju si většinou levnější obyčejné šampony. Za mě super šampon. Pak další šampon, DMK, ten je sladší, ale je taky s grepem, ale má v sobě vanilku, je to cítit trošičku po té vanilce a je taky super, krásně voní, vlasy umyje nádherně. Já s ním nemám žádný problém, za mě super šampon. Pak tady mám další šampon z Sien, je to šampon z Lidlu, tady píšou, že to je šampon na každodenní použití, byl fajn, voněl tak jako sladce, myslím si, že ty balá šampony voní líp, ale jinak dělá co má, aspoň na mých vlasech. A z Lidlu jsem vyzkoušela i tady ten kondicionér Repair and Care, moc mi nevoní, je, že by vyživil vlasy, jsem nepostřehla. Ale dali se po něm vlasy hezky rozčesat, takže fajn, ale zase za mě myslím si, že Balea kondicionéry voní, minimálně voní líp. Další kondicionér tady mám z Isana z Rossmannu. Obyčejný kondicionér, ten z těch levnějších, je to v podstatě to stejný jako DMK má Baleu, tak Rossmann má Isanu, byl fajn. Vlasy po něm šly hezky rozčesat, voní. Malé a voní líp, ale nevoní špatně, tak sladčeji, trochu kadeřnicky možná. Kondicionér, to, co čekám od kondicionéru, dělal, žádný přidaný efekt neměl. Nebo jsem ho možná nespozoroval. Mám tady ještě jeden kondicionér od Oriflame. Tady ten by měl být na barvený vlasy. Ani mě nevoněl, si myslím, a jestli to něco dělalo s barvenýma vlasama, nevím. Říkám, nějak neumím to posoudit asi dostatečně dobře, už bych si ho znova nekoupila. Pro děcka jsem koupila z Oriflame Hair and Body Wash, měl by mít perničkovou vůni a opravdu voní po perničkách, takže já když jsem umývala klukům hlavu, používali jsme to jenom na tu hlavu, takže ne pravidelně, každý den. Předpokládám, to byla nějaká vánoční limitka, tak už asi nebude. Pak tady mám od Dove šampon a kondicionér, to je Oxygen z řady. Ten teda voněl hezky, možná, že bych řekla, že ty vlasy byly opravdu takový lesklejší. A měla jsem ho ráda. Měla jsem k tomu i masku, která se používala tak, že se umyli nejdřív vlasy, potom se dala maska na 3 až 5 minut, pak jsem opláchla. Tady ta řada Dove byla fajn, moc se mi líbila, možná i něco dělala s těma vlasama víc, než že je jen umyla. Možná příště zkusím nějakou jinou řadu zase od Dove. Od Dove tady mám ještě olejček do vlasů, je to suchý olej do vlasů. Už se dívám, tady nemám tu skleničku, mám už jenom tady tu prázdnou krabičku, ale ten olej je super, dám vždycky jenom pár kapek,
5 kapek na dlaň a vytřu si ho do celých vlasů. Tady ten olejček, pokud se to s ním nepřežene, tak je fajn, krásně provoní vlasy. Mám ho ráda. Mám tady ještě jednu masku na vlasy od L'Oréalu. Je to Total Repair Extreme. Už nevoní, ale pamatuju si, že voněla moc hezky. Používala se podobně jako ta maska od Dove. Umyly se vlasy, pak se dala působit maska na 2-3 minutky. Nebylo to špatné, krásně se rozčesávaly vlasy, byly hladké, takové lehoučké, voňavé. Už bych si ho asi znova nekoupila, protože pro mě je to strašně zdlouhavé. Já si ráda vlasy umyju, dám kondicionér a pryč. Ještě tady mám šampon od Oriflame, Nature Secrets, s obilím a s kokosem. Byl fajn, ale myslím si, že za nižší cenu vyberete v DM-ku v podobné vůni nebo v lepší vůni. Potom tady mám další šampon, Final Cosmetics. To se přiznám, nevím, jestli jsem ho kupovala v Kauflandu, možná. Je to velká půllitrová butyla. Moisturing and Shine. Dry and Damaged Hair. Pro suché a poškozené vlasy. Byla to velká butylka, vydržet dlouho. Obyčejný šampon. Voněl nějak extra krásně, ale nesmrděl. Asi bych si ho zase znova nekoupila. Mám tady ještě jeden balzám nebo kondicionér. Je to z té řady Balea Professional Oil Repair na extrémně poškozené a suché vlasy. S pečujícím arganovým olejem. Hydratační komplex s pšeničnými proteiny, pantenolem a glycerinem. Je to něco jako maska. Za mě byl fajn, voněl příjemně. Nevím, já opravdu si na to moc nepotrpím, takže obyčejný šampon z Balej mě vyhovuje stejně. Pak tady mám ještě od L'Oréal Elsev Extraordinary Oil. To byl olejový krém, který se vtíral do vlhkých vlasů. Ten teda nádherně. A ten nádherně voní. Měl udělat takový to, že se ty vlasy leskly a vyživily a prostě měly by být nádherný ty vlasy. Asi bych si už po druhé nekoupila, víc mě možná vyhovuje ten olej, ale byl fajn. Tenhle můžu doporučit. Já jsem ho viděla na kanále Beauty by Katy a ona ho tam doporučovala, mluvila o něm, že je moc fajn, tak jsem ho taky zkusila. A za mě super. Další věc, kterou milujeme, v podstatě já i Anička, i naše babička, je tady ten kondicionér od Mil Professional. Ah, ten tak krásně voní, regenerační kondicionér. Je to taková jako lehčí, řičí konzistence. Voní absolutně dokonale. Tady ta butylka stála něco přes to. Kupují to většinou v takových těch zapadlejších drogeriích. Brně na Orlí. Mají tam i jiný přívůně, nebo jak to mám říct. Ty voní taky moc hezky, ale u nás vítězí tady ta. Krásně potom voní vlasy. Jestli to něco s vlasama dělá, nevím, ale nádherně, nádherně to voní. Už máme na vaně další butylku a už je zase vypotřebovaná, takže půjdu koupit ještě jednu. Potom tady na vlasy mám od L'Oréal Casting Sunkissed Jelly. Je to zase takový krém na zesvětlení vlasů. Tady je nakreslený, jak to ty vlasy zesvětluje. Tenhle zesvětlovač funguje tak, že si ho nanesete do vlhkých vlasů a vyfénujete je. A nebudete na sluníčko. Je tam potřeba to sluníčko nebo ten teplej vzduch z fénu. Oni se o kousíček zesvětlili. Na první použití to není poznat, je to poznat až při x-tým použití, ale mírně se ty vlasy zesvětlují, tak jako přirozeně od sluníčka, jako když přijedete od moře. Je to fajn. Nestojí moc, vypoužívám tak jedno balení za rok, mám ho ráda. Koušela jsem ještě jeden, ten byl tuším od Schwarzkopf, ty vlasy šly mě tak jako do červena trošku, do rezata. Ale tenhle opravdu jde do takové té zlaté sluníčkové barvy, ten já můžu doporučit. Jo, a ještě já jsem měla dvojku. Pak tady mám dva laky na vlasy od Cienu. Flexible Hold, Intense Shine, Formula. A je to intenzita 3, takže tuží tak středně. Úplně obyčejný lak na vlasy. A potom tady mám pětku. 24 Ultra Strong Hold, ten by měl jako hodně pevně držet. Měly by v tom být nějaký vitamíny, které by měly ještě pečovat o ty vlasy. Jsou to v podstatě obyčejný laky na vlasy. Já si používám, protože jak dávám vlasy do culíku, tak tady ty kratší vlásky mě tady tak lítají a já to nemám ráda. Na tenhle účel jsou pro mě téměř všechny v pohodě. I když asi mám radši Taft, ale ty laky stojí pár korun, takže za mě super. Pak je tu ještě od Oriflame šampon s nějaké repair therapy for dry and damaged hair. Šampon na poškozené vlasy. Vonil příjemně, tak jako mýdlově. Já jsem
nezaznamenala, že by byl nějak extra lepší než všechny ostatní. Už jsem to říkala několikrát, za mě nejlepší šampony jsou v Balea. Pak tu máme spotřebovaného koloristu od L'Oréal, tady v té zelené barvičce. S tím si Anička zkoušela stříkat do vlasu, aby jsme vůbec zjistili, jestli to něco dělá. Vydrželo jí to do umytí, ale na ty její dlouhý vlasy tohle nestačilo. Takže to měla tak jako jenom zbarvený a měla spíš ombre. Za mě bych to už nekoupila. No a pak tu mám pěnové tužidlo, barevné pěnové tužidlo, kterým jsme barvili Aničce vlasy. Je to značka Elise. To právě kupuju taky na té Orly, v té staré drogérii v Brně, ale dá se sehnat i na internetu. Krabička vypadá takhle. Tady máme zelenou barvu. Mají spoustu barev, vybere si každý a fakt barví krásně. Chytají velice dobře na vlasy, chytnou i na tmavé vlasy. Sice to není tak výrazné, intenzivní, jako na těch světlých vlasech. Drží velice dobře, jak se to postupně vymije. Pokud byste se barevných vlasů chtěli zbavit, tak doporučuji do chlorované vody a máte je hnedka ve své přírodní barvě. Ale jinak na prázdniny, na hraní, skvělá věc. Jinak teda barví to všechno. Nejen vlasy, ale i ruce, takže se s tím musí pracovat v rukavicích, ale i všechno okolo, vana, zem, všechno, kam to kápne nebo kam se dostane ta barva, tak je obarvené a špatně se to čistí. Takže na to pozor. Oblečení jde vyprat, to už máme vyzkoušené. Aspoň teda to tmavé, protože když děláme tyhle věci, tak většinou něčem tmavém. Bílého si nejsem jistá. A to už je všechno z pečující kosmetiky, sprcháčů a šamponů, které jsme s Aničkou nazhromáždili za posledního půl, tři čtvrtě, možná celý rok. Doufám, že vám tady ty recenze k něčemu byly, že vám trošičku pomohli při výběru, případně když budete někomu chtít koupit dárek, tak abyste věděli, co vzít nebo nevzít. A moc se s vámi loučím a těším se na další video. Mějte se moc hezky.